Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Jiří Dušek, tradiční host tohoto už poměrně jako obsáhlého seriálu na Houseboatu. Buď zdrav, ahoj. Ahoj, ahoj. Ředitel brněnské hvězdárny, tady podzemní sály brněnské hvězdárny a planetária na Kraví hoře. A já mám téma, které je dneska takové možná trochu hruziplné. Mám na to zase tady vaše tričko s planetou Zemí tentokrát. Ano. Chci se zeptat, jak skončíme? Jak skončí vesmír? Jasně, víme, na začátku byl velký třes, tak. Rozpínání a tak dále, ale... Jak skončíme skončí, my? Jak anebo... skončí planeta Země, jak skončí vesmír, jak skončí Slunce? Když to má začátek, asi to bude mít někdy nějaký konec. No, tak my skončíme tak za 10 minut. Tak to je uklidňující. Jako s tím rozhovorem, jako doufám, že teda ještě nějakou dobu budu žít, jo. Ale, no tak jako, kdyby to tak měl říct, tak ten konec bude temný, chladný a neuvěřitelně nudný. Bude trvat dlouho? No, bude to trvat dlouho, my se ho teda nedožijeme, toho konce definitivního. A vlastně ještě, když já jsem se začala věnovat astronomii, tak ještě tenkrát, to je před vlastně těma, řekněme, 30 rokama, probíhala skutečně diskuze, že jsou v podstatě možné dvě varianty budoucnosti vesmíru. A to, ta první varianta, že vlastně vesmír vznikl při velkém třesku, teďka se to rozpíná a teďka ty vlastně planety a hvězdy a galaxie na sebe působí gravitační silou a ta gravitační síla vlastně brzdí to rozpínání, to nafukování a dřív nebo později ta gravitace jakoby převáží a začne to zase přitahovat k sobě, něco jako jak je takový ten posilovač svalu na ty péra, že, prostě jako když vyhneš, tak se to roztáhne, ale pak neudrží a spadne. A takže vlastně za nějakou dobu po tom velkém třesku dojde k pravému opaku velkého třesku a říkalo se tomu velký krach. Jo. A druhá varianta byla, že vlastně jako je otázka, jestli ve vesmíru je dostatek látky na to, aby ta síla to ubrzdila, aby se to prostě, jakože se to může rozpínat do nekonečna. V podstatě, že až v nekonečnu se to zastaví. No a vlastně tak v té době, kdy jako se takhle o to diskutovalo před těma 30 rokama, tak se začalo ukazovat, že to je teda ještě bizarnější, že ve vesmíru je takzvaná temná energie, která působí proti gravitaci a která vlastně jakoby naopak jako odpuzuje ty věci od sebe. No, o tom jsme se bavili a je tam ten průšvih, že my o ní vůbec nic nevíme. Jo, oni vůbec nic nevíme. A ono to bylo tak, že na počátku, po tom velkém třesku, ta odpudivá síla byla malá a ta gravitace převažovala, ale tak, jak to stárlo, se to nafukovalo, tak začala, jako pak se to vyrovnalo, ta odpudivost a přitažlivost. A teďka už odpudivost zvítězila nad přitažlivostí. To znamená, že se rozpínání vesmíru zrychluje. A to by mít za důsledek to, že dříve nebo později jako vám vlastně z dohledu zmizí galaxie. Protože oni se od nás vzdálí, jako, no. Jo? Takže uvidíme jenom ty nejbližší a ty další, neuvidíme, že budou daleko. No a ještě, aby to bylo složitější, tak vlastně ani Slunce nebude svítit věčně. Že? Slunce vyhasne za takových asi 5 miliard let. Což je relativně krátká doba. To je relativně krátká doba, ale my umřeme dřív, jako jo. Teda nejen jako my dva, to určitě. Ale jakoby i ta Země teda vymře dřív, protože zhruba za půl miliardy až miliardu roku. Ono se ukazuje, že to Slunce pozvolna zvyšuje svůj zářivý výkon, že jako vyzařuje víc a víc. A zhruba za půl miliardy až miliardu roku toho světla a tepla vlastně bude přicházet na Zemi tolik, že se vyvaří oceány a bude to k zániku života na Zemi. Takže trvalý udržitelný rozvoj bude fungovat tak ještě pár desítek milionů let a pak už bude povšem. Jo? Protože to samozřejmě bude pomalu se zhoršovat ta situace. A to je ta nejoptimističtější varianta, kdy si to tady neskazíme sami. My každopádně zmizíme z planety Země. Jo. A teď otázka, jestli to bude ještě letos. A nebo až za... A nebo za 10 milionů let, tak jo, asi tak. Ale zase, když si budeme žít miliony let, tak třeba něco vymyslíme a upřestíme se jinam, že jo. Ale každopádně vlastně Slunce vlastně spotřebuje svoje zásoby jaderného paliva uvnitř, ve svém vnitru a změní se v takzvanou planetární mlhovinu, to znamená, že ty vnější okraje se rozplynou a uvnitř zůstane jenom to horké jádro Slunce, které má tak velikost jako planeta Země.
A tomu se říká bílý trpaslík. A ten vychladne časem. To už jenom horký jádro, to potom časem vychladne a bude z toho černý trpaslík. No a takhle postupně vlastně zaniknou všechny hvězdy, protože dřív nebo později dojde ten vodík, jako, který je důležitý pro to, aby hvězdy fungovaly. Takže vlastně dřív nebo později už nebude kde ten vodík brát, takže vlastně vesmír bude vyplněný buď černýma dírama, nebo tady těma temnýma trpaslíkama, nebo nějakýma temnýma objektama. No a potom vlastně ty černé díry, tak jako jak se pohybují prostorem, tak se budou náhodně jako vlastně pohlcovat, takže budou vznikat obřejší černé díry, no a nakonec bude ten vesmír celý vyplněn jenom jako černýma dírama. Jednou poslední nenažranou černou ano. dírou. Do toho ale jako se ukazuje, že černé díry se přece jenom jako, ne, jako můžou nějakým způsobem jakoby vypařovat. Mm-hmm. Takže jako časem se vlastně ty černé díry i vypaří a vesmír bude chladný, temný a vyplněný nějakým chladnoucím zářením a to bude všechno. Teda. Takže bude, náš konec je temný. Tichá, ale je to tak jako, že to jsou tak velké čísla, že se to ani na to nejsou žádný, jako ten, jako tolik roku, kolik jako budeme se doplnout, takže to číslo ani nemá žádný název, jako je to jsou prostě biliardy let, jako. Takže jako to může být klid. My se dřív zničíme nějakým jiným způsobem. A pravděpodobně sami. A pravděpodobně sami, jo. Takže ano, takže budoucnost vesmíru je temná, chladná a vlastně nudná, protože to bude strašná nuda. Teďka je to taková z nejzábavnějšího vesmíru. To je fajn, že zrovna my lidi toho můžeme být, když se toho děje tolik. Ano, přesně tak. Díky moc. Rádo se stalo. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj u příštího vydání. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.